Ahoj, já jsem Klára, možná se známe z preventivních programů ze škol a mám tady pro vás pár kreativních tipů na to, co můžete dělat doma. Jako první jsem si obarvila takhle temperkama květináč, pak jsem si udělala rámeček a polepila ho a vybarvila ho. Potom jsem si ze špejlí udělala takovýhle triangl, který je moc hezký na stole, když do něj dávám třeba nějaký věci. Pak jsem si taky polepila skříň, aby byla trošku hezčí, anebo si udělala takovou vzpomínkovou nástěnku z provázku. Ahoj, já jsem lektorka Eva a můj tip, jak zahnat nudu nebo se zbavit ošklivých skvrn na oblečení, je vzít si do ruky jehlu, bavlnku a vyšít si tam něco pěkného. Třeba na těchto šatech jsem si místo ošklivého nápisu vyšila hory, protože je mám ráda, a tady na svetr, který jsem měla od barev, jsem si vyšila spoustu kytiček. Ahoj, já jsem lektorka Verča a pokud jsme se někdy viděli společně na prevenci, tak určitě víte, že mám ráda sport, proto můj tip pro vás je, že si můžete doma zacvičit, stačí vám k tomu pouze ručník a ideálně karimatka a například židle a polštář. Já vám určitě k videu dám nějaký odkaz, podle čeho třeba cvičím já, abyste měli něco pro inspiraci a pokud se vám nechce doma cvičit, tak si běžte třeba ven zaběhat. Ahoj, já jsem lektorka Nikola. Protože máme před Vánoci a trávíme teď spoustu času doma, napadlo mě vám ukázat, co se třeba vyrobit za dárky k Vánocům. Takže já jsem se nejdřív naučila háčkovat a udělala jsem mamce takovouhle čelenku. Potom jsem si řekla, že vyzkouším makrame a udělala jsem kamarádce takovouhle záložku do knížky. Babičce jsem taky z makrame udělala takovýhodle andílka. A potom jsem si řekla, že udělám bráchovi diář takovýhodle obyčejného deníku. Ahoj, já jsem lektorka Iva a s některými z vás jsme se již viděli na preventivních programech. I já přidávám svůj tip na to, co aktuálně s přemírou volného času, a to zkuste zapátrat, popřemýšlet, jaké tradice nebo tradiční činnosti se vážou k danému období kalendářního roku. Já jsem třeba letos pouštěla draka, nebo jsem pekla svatomartinskou husu i svatomartinské rohlíčky. Ahoj, já jsem Kája a mám pro vás tip, jak zahnout doma nudu, třeba tím, že si vytvoříte scrapbook. Na přípravu budeme potřebovat sešit, nějaké fotky, nůžky, lepidlo, fixy, pastelky. A třeba takhle to potom může vypadat. Ahoj, zdraví vás Peťa, lektorka ze Spirály, a i já posílám tip, jak si zpříjemnit karanténu. Vezměte baterku a vyjděte se dolů do sklepa nebo nahoru na půdu a objevte tam něco zajímavého, co jste dlouho neviděli. Když jsem to udělala já, našla jsem tam svou oblíbenou knížku z dětství, Děti z Bulerbinu, kterou jsem moc ráda přečtu. A pak taky mapu České republiky, 500 kousků. To bude, myslím, zábava aspoň na dva večery. A taky starý Lego, se kterým jsem dlouho nehrál. Ještě nevím, co si z něj postavím, ale určitě to bude něco skvělého. Udělejte podobnou výpravu i vy a pošlete nám nějakou fotku nebo video, co se vám zajímavého podařilo objevit. Mějte se. Ahoj!